Dámy a pánové, je tu opět po delší době nové video. Pokud chcete, aby jsme vydávali videa, tak teď utíkej dát odběr na náš nový druhý kanál Movo hraje, protože tam to bude stát taky za to. Takže jakmile tam bude 1000 odběratelů, tak budeme vydávat. No ale my už se dneska pojďme podívat na top 10 Narutových nejtěžších soubojů. Za 20 let existence Naruta se nejtěžší souboje hlavního hrdiny vryly do paměti diváků po celém světě. Seriál Naruto, který měl premiéru v roce 2002 a byl natočen podle stejnojmenné mangy Masashi Kishimota, je příběhem hlavního hrdiny, který sní o tom, že se stane mocným a respektovaným vůdcem své vesnice Shinobi. Začíná však jako neskušený, osiřelý vesnický vyvrhel, ostrakizovaný kvůli tomu, že se stal nedobrovolným hostitelem 9ocasého démona. Jeho odhodlání je jedna věc, ale to, co Naruta skutečně žene kupředu, jsou stále silnější nepřátelé, kterým čelí. Zatímco ve fillerových částech Naruta se objevují skvělí padouši, skutečné těžké váhy v hlavním příběhu nutí Naruta nejen rychle a kreativně přemýšlet pod tlakem, aby přežil, ale také ho nutí odemknout novou úroveň síly, aby nad nimi zvítězil. Ty nejtěžší souboje posouvají Naruta za hranice jeho možností, pomáhají mu objevit něco nového o sobě samém a formují ho v mocnějšího Shinobio. No ale my už teďka pojďme na tu top 10. Top 10 proti Zabuzovi a Haku. Zabuza s hodností S a jeho pomocník Haku překonají úroveň ohrožení, kterou tým 7 očekával hned na svém první misi mimo vesnici. Zabuza je krvežíznivý a brutálně silný a Hakův vzácný ledový styl Kekken Genkai je přesný a smrtící. Jejich závěrečný souboj s týmem 7 na mostě dává nováčkům Shinobi cenné lekce. Sasuke probudí svůj Sharingan a poprvé projeví skutečnou blízkost ke svým společníkům, když skočí před útok, kterému se Naruto nestačil vyhnout. Je to Narutova první skutečná zkušenost s mnohem silnějším protivníkem, který chce zabíjet, a jeho první zápas s přesvědčením, že Shinobi musí být bezcitné stroje na zabíjení. Top 9. Narutův souboj s Nejim. Svět Shinobi se točí kolem klanů s mocnými schopnostmi Kekken Genkai, které jim dávají výhodu nad ostatními. Mezi nimi jsou vysoce ceněná vizuální jutsu, jako je Byakugan klanu Hyuga. Naruto je zděšen, když se stane svědkem ničivých účinků této techniky, když Neji málem zabije Hinatu. Narutův souboj s Nejim není jen soubojem proti mnohem silnějšímu jutsu, než je to jeho, ale staví se Narutovi vlastní zády proti Nejiho hluboce zakořeněnému perfekcionistickému přesvědčení, že nikdo nemůže uniknout svému předem určenému místu na světě. Top 8. Narutův souboj s Gaarou. Gaara se představil jako děsivý nepřítel a s každým dalším dílem, ve kterém se objevil, byl ještě děsivější. Trpí jedním z nejtragičtějších příběhů v Narutovi, což ho srovnává s Narutem. Je tím, čím by se Naruto stal, kdyby neměl v životě lidi, kteří se o něj starali a věřili v něj, jako je Iruka. Naruto stojí proti Gaarovi v ještě horší situaci než Rock Lee. Gaara nepozná rozdíl mezi soubojem s vrstevníky a misí s vysokým nasazením. Chce jen zabíjet silné. Je to první souboj, v němž Naruto překračuje své fyzické limity a upadá do bezvědomí poté, co Gaaru vymanil z jeho proměny v Shukakua, přičemž si stále zachovává dostatek rozumu, aby se ke Gaarovi dostal i po emocionální stránce. Top 7. Souboj se Sasukem. Od prvního setkání jsou Naruto a Sasuke budováni nejen jako soupeři, ale také jako první a nejlepší přátelé toho druhého. Oba se díky tomu, že jsou společníci, dostanou do zdravějšího a šťastnějšího života, ale Sasukeho bratr Itachi, který se mu vrátí do života, tohle poněkud změní. Aby mu Naruto zabránil přeběhnout a zahodit svůj život kvůli moci, vloží všechny své síly do toho, aby Sasukeho zastavil v jedné z nejsmutnějších epizod vůbec. Stejně jako Neji je i Sasuke zázračný shinobi z mocného rodu. Naruto riskuje vlastní zdraví a příčetnost. Souboj přesto skončí vzácnou a srdcervoucí prohrou Naruta poté, co ho Sasuke probodne Chidori.
Top 6. Souboj s Kabutem. Poté co Naruto ztratil o to naplno, aby spustil svůj první donutí nejen Narutovi spojence, ale i jeho nepřátele, aby si ho všimli jako potenciálního hráče, který může změnit pravidla hry. Top 5. Souboj s Orochimarem. Jeden z Narutových prvních velkých soubojů v Shippudenu je proti protivníkovi, který je mnohem silnější než on. Nový tým 7 nečekaně narazí na Orochimara u mostu Tenchi. Přemožený vztekem při pohledu na osobu, která před ním drží Sasukeho, Naruto exploduje ještě více než kdy jindy na podoby ocasatého démona a způsobí poušť ve svém těle i mysli. Top 4. Souboj s Painem. V celém Shippudenu je vůdce Akatsuki považován za největší hrozbu pro svět shinobi. Když je konečně odhalen, Pain to dokáže tím, že zabije Naruta a svého vlastního mentora Jiraiyu. Na to pak téměř okamžitě naváže tím, že sám zničí listovou vesnici a pošle do trosek za přeživšími svá další těla. I v ještě větší krizové situaci, než byla první invaze do listové vesnice, je Naruto jediný, kdo je schopen se vypořádat se všemi Painovými těly v jednom z nejlepších soubojů v Narutovi. Uprostřed trosek svého domova a při pohledu na své přátele, kteří bojují o přežití, bojuje Naruto sám se 6 protivníky. Nakonec je jediný, kdo dokáže udělat to, co je nutné k pokoření skutečné bolesti, tedy přesvědčí Nagata, že jeho cíl dosáhnout světového míru pomocí strachu a násilí může být opuštěn, protože se může spolehnout na to, že Naruto ho provede správným způsobem. Když se Naruto přenese přes svůj hněv a zármutek z Jiraiovy smrti, setkání s Nagatem ukazuje jeho obrovskou sílu a vyzrálost. Top 3. Souboj s armádou Edo Tensei. V závěrečných pasážích příběhů se síly všech 5 vesnic utkají se stále nebezpečnějšími nepřáteli. Obito a Madara Uchiha, jedni z nejsilnějších Narutových protivníků, se odhalují jako živí a každý z nich je připraven spustit svůj vlastní plán na ovládnutí světa. V rámci toho Obito nechá Kabuta provést Edo Tensei, čímž vzkřísí desítky nejmocnějších shinobi historie pod svou kontrolou. Jak všichni očekávají, Naruto se zapojí do boje a změní jeho vývoj. Aby porazil nejširší škálu nepřátel, s jakou se kdy musel potýkat, zmobilizuje všechny své nově nabité síly a vymyslí nejrychlejší kreativní použití svých oblíbených jutsu, jako jsou stínové klony a Rasen Shurikeny. Předvádí, o kolik mocnějším shinobim se od začátku seriálu stal, ale je zřejmé, že ho to stojí hodně sil posílat své klony po celém bojišti, a to i s Kuramovou usilovnou pomocí. Top 2. Souboj s 10 ocasím. Síla 10 ocasého decimuje alianci shinobi a je to poprvé v závěrečných bitvách, kdy Naruto začíná váhat. Smrt Nejiho, bývalého nepřítele, z něhož se stal oddaný přítel, je v seriálu velmi vzácným momentem, kdy ho smutek zastaví na místě. Až Hinata mu pronese povzbuzující řeč, kterou obvykle pronáší k ostatním, aby ho z toho vytrhla a mohl začít posilovat zbytek armády shinobi svými bohatými zásobami čakry. Top 1. Souboj s Kagujou. Kaguya Otsutsuki, jedna z nejsilnějších postav Naruta, je odhalena jako zdroj veškeré čakry ve světě shinobi. Díky svým schopnostem, které nezná žádný živý člověk, je pro každého shinobiho na bojišti ohromujících hrozbou. Součástí výzvy v boji s Kagujou je přijít na to, jak s ní vůbec bojovat. Díky její nesmrtelnosti a schopnostem hromadně pohlcovat čakru a ohýbat samotnou strukturu reality je téměř nemožné ji zranit. A zapomeňte na to, že byste ji skutečně zabili. Jediný způsob, jak ji porazit, je zapečetit ji v jiné dimenzi, což vyžaduje, aby Naruto a Sasuke za pochodu provedli dokonalou pečetící techniku Chibaku Tensei. Dámy a pánové, a to je vše z dnešního videa. Já vám děkuji, že jste toto video dokoukali až sem do konce. Do komentářů už klasicky napište Movo out a nezapomeňte nás sledovat na všech sítích.